Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího Let's Play ze hry Dota 2. Dneska budeme hrát hodnocen výběr ze všech, jak už jste zvyklí. Doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Pokud ano, nezapomeňte dát like, komentář, odběr anebo sdílení a jdeme na to. Tak hošani, hele, máme zabanováno. Nějaký ty hrdinové, co mi vadí, tak zabanovan zrovna nejsou. Jo, je Morphe zabanovaný, OK. A uvidíme, co dneska pikneme. Zatím mají borci na kliklýho Spirita a Klingse. Proti nám hraje Rambo, ještě to není Rambo, tyve, jinak bychom byli v prdeli. Klingsátor, máme dva tanky, trošku nepochopitelně. Klings možná na mid. Jdi nahoru a já vemu nějakýho supporta. Asi. Mně přijde teda, že nám bude chybět damage. Ale, jako co mám dělat? Tak já jdu sem. Tak já jdu na mid, jestli tam nechceš bejt. Bude na midu, já bych tam vzal snipera. Bude Klings na midu teda nebo jak? Třebuju nějaký info. Já, že bych si vzal... Já bych si zaberu toho snipera. Mně přijde, že nebudeme mít damage. Zkusíme. Uvidíme. Morci jsou asi Češi. Padá to, že kopejtko s Lexaurinem. Kdo je s kapelou na turné? Vole, co to je? Za to je? Ty borci tady jdou nějaký bomby, vole, hrajou po večerech, vole, já myslel Dotu, vole, oni hrajou nějaký kapely, vole. Teď jsou na turné, vyjíždí Americe, vole, jako co s tím mám dělat, vole. Ty krávo, Pugnič. Kde tam vypadá jako, že budu proti Pudžovi na midu. Nedokážu se tam, oni taky mají docela tanky tým. No jo, no, tak hold bude tankovací Gamesa. Jo, já bych si mohl koupit, že jo. Takhle. A sekerku. Možná ještě koupím, ale radši, ať to mám. Vylepšíme šrapnely. Zkusíme to nějak to, jako nemáme špatný pick, ale možná jsem nemusel brát, mohl jsem vzít možná nějakýho supporta ještě, mě přišlo, ale že nebudeme mít damage. I když se feedne Klings, tak ten damage bude. Mohl jsem asi picknout trošku jinak, každopádně je to taková hra proti tankům, takže damage se nestratí určitě. A co pojedem? Pojedem botku. Asi Dragonlanceu a Maelstrom si se můžeme dát. Nestopujte ho. Je to špatný se mnou. Ty krávo. Bacha na hook. Ten je mrtvej. Tyve, já taky. Tak to bylo super, no. Co tam borci jedou? Morčata? Ukaž, kdo je na tom. To je Morčata na útěku, ty jsem taky poslouchal. Tyve, já si to chci přečíst, vole, ale nemůžu, musím hrát. Sakra. Tak hlavně, ať o nic nepřijdu. Stop. Zatím nevím, jako kdo tu pugna tu je, OK. Tak. Když ji budu dávat denáje, bude to dobrý. Ale musím dávat denáje. A dobrý, okáž ona chce farmit kvéčkem. Ona ale na to asi nebude mít damage, ne? Teď na začátku, aby farmila nějak dobře, nevím teda, ale... Tyve, zatím stop dobrej. To jako musím uznat, že zatím dneska stopu dobře. Za chvilku nebudeš mít manu. Holka. Oj, brzo. A je dobrý. Dobrý. To ještě nedala. To nebylo pro ní teď špatný. Ještě jsem jí docela slušně nahitoval, potřebuji stop.
Dobrý je, že ona nestopuje. Mám je hezky u sebe. Oj, zbytečně pokaženej. Ne, já ho netrefil. Sakra. Sakra, sakra. Ty, co se mi stalo? Jsem se nějak lagnul, ty vole. Nevadí. Poprvé, co to nevyšlo, úplně bohužel. Ne, tu. Brzo. Ty vole. Dobrý, je tu, zpátky. Leave my lane. Já si možná koupím kladivo hned, hoši. Takhle ze začátku. Myslím, že by to bylo dobrý. Dobrý, ale mám je zase na schodech. Kvěčko zase. Ty mrcho jedna. Dobře mi nandala. Mrcha, ty vole. Ono by mě to tady uklikalo, vole, ještě. Ona si chodí pro ty vody, má manu, ty vole. Můžeme očekávat kvěčko zase. Dobrý, ona si ale nedává. Teď bude kvěčko, pryč. Teď bylo kvěčko, mám pocit, že prohmátla do prázdna, nebo ne? Nazdar. Odbrojila, teď bude kvěčko. Aby se mi ta bota nestratila. Oj, dobrý, ale netrefila mě s ním. Takže za mě pohoda. Bude, bylo teď kvěčko, viděl jsem, jak hejbla tou rukou. Dobrý, oj. Dobrý. 1400, jako mohl bych buď poskládat Dragonlance. A nebo jet ten Maelstrom. Což jako Maelstrom by byl docela OP, viď? Když na Maelstrom mám ještě jakoby furt pak ještě 900 na Javelin. Bude kvěčko, bude. Au, to bolelo trošku. Ale máme kladivo. To si myslím, že je jako hodně dobrý ve čtvrtý minutě, hoši. Nikdo není odpojený, vole. Ještě jsme jim na začátku dali strašně killů. A to si myslím, že je docela fajn, jako. Dobrý. Ještě bylo, viděl jsem. Ona ani neběží už. Já myslím, že ten spirit na ní běží. Nevadí, no. Škoda, mohl běžet. Nestihl jsem zastopovat. Chce mě zkusit, ty vole. Všimáte si toho? Že mě chce mrcha. Dobrý, ale ještě věž, pojď jde, dobrý, pojď ještě. Pojď bekni. Bekni na mě. On zastavil. Akorát jsem čekal to, já jsem ji nechtěl vystrašit. Bude kvěčko. Hejbla rukou. Oj, nepovedlo se, škoda. Dobrý. Jsem se chtěl když tak otočit, zapnu Ečko a rozstříjel bych jí. Teď do ní běž. Já si koupím botu. Pěkně a bum. Dobrý, mám back. Thank you, man. On asi ček, ale... Děkuji. To bylo pěkný, já si to pošlu rovno ještě s něčím. Teď mě záleží na tom, abych ho zabil. Ty vole, zrovna ne.
Ještě je mrtvá chvíli. Hoj. Už portí. A teď bude nasraná. Tak, asi by bylo teda dobrý tohle. Já jsem tím předtím nevylepšil snipe, já jsem si dal vlastně Ečko, protože jsem myslel, že mě zapušuje pod tu věž. A říkal jsem si, že to bude dobrý. Díky. Nakonec ti to bylo pek ničemu. Bude brzo. Tak jdi najdem tohodle rovnou. Shrupnels. Ale já si od ní musím držet odstup. Jedna, to by ještě mohl, nepřežil, škoda. Díky. Stop. Bylo dobrý, kdyby se mi povedl nějak dobrý, opravdu. Zrovna ne, nevadí. Bacha, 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 kvéčko. Deny hned. Oj. Ou, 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 teď to bolelo. Tohle není dobrý, jestli mě začne sát teď. A nezačala, takže mi je to jedno. Zap Ečko, brzo. Není damage. Teda není mana, no. Back, back. Nemám manu, kruci. Kdybych měl manu, tak je mrtvá na snipe. Kdybych měl manu, je mrtvá na snipe. Pugna to odpojila, nice. Už to nezvládla, ale to ona se připojí. A říkal jsem to i v té hře za toho Jaggera, teď se borci prostě furt strašně odpojujou. A že to úplně do nebe volající. Počkej, ono rovnou na tu botu, to jsem chtěl, jo, tak tady tu ještě můžu pak taky dokoupit. Teď bych ale asi koupil, co bych teď koupil? Ten Maelstrom. Oni tam borci byli bohužel pod věží, ale trošku ten stop tomu pomohl. Ona má double damage, jo. To by nebylo úplně dobrý nasrat. Ona mi pušuje tím kvěčkem tu věž. Oj. Teď jí mám dole. Nemám věžandu, ty vole. To je hodně na prd. Jik. Dobrý, dobrý, ale Maelstrom budeme mít. A mám skoro už i botu. A to je, ještě není ani 10. minuta. Že za mě jako... Dobrej stop. Co jsem potřeboval? Tak. Takhle. Dokoupíme botu. Jo, on vlastně Maelstrom se skládá i z té rukavice. Jo, jo, jo. Takže já musím i rukavici i znova tohle, co se tam děje. Ty ve, zdala jsem se sem naportil, Ečko. A Ečko a Ečo, ty jsou cesta, jako. Tak, Maelstrom je doma. Maelstrom je doma. Akcečko má co? Akcečko má Vanguard, takže už by něco potankovalo. Čistě teoreticky. Jsem se měl nejdřív líp informovat, jak tady na tom jsou. Já se sem portnul rovnou a nějak nic tady jako nevymyslím, takže... Hele, hele, Lion. Ví o něm. Jsi o něm ví, ale nějak ho ignoruje. Už teda OK. Bych se potřeboval portnout, no. Právě teď mám stejně cooldown, jdu tam zkusit dojít přes tohle.
Už tam někoho hukli. Už tam někoho hukli a to není dobrý, vole. Tu spirit. Dublbě. Jo, tam nahání, vole. Nice. Bacha. Archant tenhle jde po mně zase. Není to dobrý. Ale teď prostě potřebuji ty porty. Maelstrom, vole, od toho jsem si ho koupil, aby se zapínal, vole. Se nebude zapínat, tak je to dost na hovno item v tom případě. Tak, už jenom trošku. Už jenom trocha a mám to. Lion má bodku zatím. OK. No ale tyve, tam byl hook. Ale jdou z jungle, vole. Teď je tam dobře ochcali. Já budu rád, když zdrhnu. Máme botu, teď budu potřebovat ten Dragonlance. Tak jako tak. Teď ji musíme zandat. Je tu Klingsátor. Dobrý, pojďme ještě. Já nemám snipe, bohužel. Pojď, zastav se, dobrý. Bristlouši, potřeboval bych help. Tu půjč. Mám na Ečko. Tam už je věž. Tam už nemůžem. Ale už budu mít blejtku do Dragonlance. Zatím jako to není nejhorší. 3-1-3, 64 ve 14. Kdybych měl třeba 100, bylo by to lepší. Ale zatím to není úplná trága. Dobrý, máme Bladu. Omni se tady snaží kupuje asi Echo. Tady jdou, tady jdou, tady jdou. Teď mě uvidí, bude hook. Teď na to musím být ready. Dobrý. Tak hooknout jsem se aspoň nenechal. Že já mám trošku, se bojím tady jako. Byl bych rád, kdyby tu se mnou někdo byl. Mám manu de facto na Ečko a na ultinu. Guys, bot, please help. Máme problémy. To je mrcha. Už běží i Spirit. A rychle se jí zbavíme a bude to. Ultina. Sajemně, sajemně, sajemně. To ani nemůžeš šutit, vole, do tohohle hajzla. Na blízko. Dobrý, půjč nehook. Pěkně. Bude hook, bude hook. Tohle mám.
Bacha na kvěčko teď. Undyingovo, už mám skoro Dragonlanceu. Tak, už Dragonlanceu máme, teď by byl asi dobrý Shadowblade. Ale ten toho vydrží, vole, na to, že má jenom Chainmail a Echo. A botů teda, tak... Toho vydrží vcelku dost, chlapec. Jako tohle bude těžká hra. Asi. Kolik to má tý ten damage? 400. 400 damage na ultinu. Bristol vardí, má zatím Vanguard a... Ale jsou tu tří. To jako svým způsobem je datelný. Proti tomhle teď nevím co dělat. Zabiju vojeho Blademail. Na midu zase nějak nestíháme jako mobilitu. Plně nějak extra. Už možná budou tady na tom topu. Jako my, když se feednem, až budeme trošku, tak třeba Spirit nemá nic, že jo. Tam bude fight v tom junglu. Ještě je tam Pugna. Nahoře. Sečko farmí. Kupuje Blink, což je dobře. Chce koupit ještě Shard, tomu vylepšuje co? Teď úplně nevím, teda popravdě, tohle už jsem mohl mít dávno. On po mně jde, ten Magor. To je Omni, tam bych úplně nechodil. I když Pugna je na midu. Tu tak jeden, možná dva. Vole, ten idiotský totem, vole. Paka. To byla iluska, škoda. Jsem měl radost, vole. Tohle je na hovno. Zrovna ty dva naši tanci dostávají. A ten je asi jaký mrtvý teď, jako já nevím co udělat, abych ho okryl. Ještě chcípnu i já, ne? Poflusal, vole. Jsem viděl, že když dám snipe, že ho tím ustřelím. Takže aspoň, že tak, jde na Leona, ty vole. Jde na Leona. Běžím tam taky. Ty vole, stejně mě huk. Borci, help. Já jsem tady, uhýbal jsem se tomu, no. Nice. Undyinga by měli taky. Skoda, že jak se nestírá ultinu. Ale on měl cooldown zrovna. Myslím se, že ta ultina vyjde, šel bych back. Go back. Palte do prdele. Nehaň tě tequily. Omni ten ještě oper, tohle je prostě chyba, no. Tohle je chyba, já jsem, kdybych se nehůk. Nenechal huknout, tak já jsem se nehuk, ale kdybych se nenechal huknout, tak to mohlo být hezký, jako. Ale bohužel. Nechtěl jsem, ale nechal jsem se, chtěl jsem se tomu uhnout. Potřeba bych vampíry, kdyby byli.
On už skoro budou trojkový, my ještě nemáme ani dvojkový tady. Necháme tam taky něco axéčku, potřebuji, aby se feed aspoň jeden z těch tanků. Nejlépe, aby se feedlo axéčko. Aby se feedlo, je dobrý, že má orchidu borec. Puč byl teď nahoře, takže tady by asi odsaď hůk neměl přilítnout. Proč na to čumím, ale... Zatím pohoda, puč je tále teď, tam kde byl Klingseek. Jsem ho tam zahlíd. To tady je, tady někdo? Či co budeme dělat? Hodil by se mu Blade Mail, on kupuje... ten Eternal Shroud. Jo. Mid, no ale... Jako tlačí na nás fest, ale Klingseek tam je teď sám, bohužel. Já musím dávat bacha na hook. Mě může ohrozit silně jenom hook. Takže když se nenechám hooknout, tak jsem v cajku. Blinkuj tam, blinkuj tam! Hoši, help, help! Tak teď jsme v píči všichni. Já vám sem aspoň vystřílim ty, ale tohle to je špatno. Už dal Blade Mail. On má harpunu, vole, to mě vůbec nedošlo, vole, že Undying bude mít třeba harpunu, jako. Ach jo. Tohle není jako dobrý, vole. Ve 23. minutě, vole, nám ťuka jako na kasy poměrně solidně, vole. Opevněte to. Ten málem hůk. A jenom málem. A jdu sem k lesu. Pome. Můžu ustřílet? Tyve, teď začne sát mě, vole. Ty krávo, už jsem dával to enko, vole, abych se skryl. Stejně jsem se neskryl, ty vole. Ach jo, ta pugna je nepříjemná, vole. Ko, je furt, nemá das, že ne, ne. Proč má Maelstrom? To vůbec nechápu, proč má Spirit Breaker Maelstrom, jestli se mu to nějak jako prostě omylem, vole, že ho koupila jako Spirit Breaker, prostě Maelstrom nikdy nemývá. Ono vypadá to, že tyhle ty dva Češi jsou jako hodně rekreační hráči, jako jo, ale... A já si vlastně můžu číst to. Jo, to je Undying Kibi, tak už to já nevidím, sakra. Undying má, Blade Mail má. Tam umře ty ten Omni. Kohle, co si myslel? Tyve, co tam dělaj? Nesmíme prostě chodit do té, a oni ale ví, že tam ty borci jsou a stejně do té jungle jdou. Ko, to je zmar. Potřebuju to, potřebuju ten dvojkový a mít tam lifesteal ideálně. Teď budu, já potřebuji damage vyloženě asi prostě, takže kupuju Daedalus. Toho nemůžeme dát, takže ho vůbec nerozjíždě, jako. No, docela mu Lennon dal damage. Teda, to se divím, bacha. Back, back, back. My musíme držet čas, prostě stát ve fontáně, on má blink, hajzl. Musíme prostě hrát čas.
Tady potřebuji rychlost útoků. To je teď pro mě docela důležitý. Říkal jsem si, že to asi zkusíš. Takže jsem schválně trošku beknul. Má Bloodhorn. Jenomže tohle je prdeli, no. Tyvo, ono to nedalo, jo. Dobrý, zrušil jsem totém. Ty král, proč mi nic nedělám, vole? Kovýmu máslu, vole. Já nemůžu rozšutit. A jdou mi další kluci. Další farma pro mě. Máme na Demoneč. Kurýre do obchodu, prosím. Prostě teď potřebuju fakt itemy Daedalus, teď prostě je jasnej. Pak Silver Edge na tu pugnu, možná Silver Edge bych kupoval skoro už teď. Ale dáme teď ten Daedalus. Dobrý, takže tohle, pošli mi to. Teď to asi budu chtít dát na bot. Borcí. Potřebuju, děkuju. To za peklitá situace, vole, tohle jako. 17 jako už. Mě předjela dost, vole. Je počkej, on tady nikdo není, vole, Klings. Který ho tam za chvilku stejně uvidí. Už to tam devardí. Takže to nic. Vím, že to ta pugna byla, ale ona je schovaná tále v tom. Má tam vardu, pěkně. Pome. Nedám. Nevadí. Tak, máme Claymore. Bacha. Lehovado zase. Ještě potřeboval bych help. S tím Lionem určitě. On je tu půjč, aha. Ty krávo, teď jsem se o ten Blade mi už fakt ale málem dojebal. Nechtěl jsem, ale málem jsem to. Ty vole, hook mě, zabo. Ty vole, já jsem si neuvědomil, že má zase ten hook, hoši, to jsou prostě moje chyby úplně. Úplně takový, vole, o kterých vím, ale prostě si je uvědomíš, až když je pozdě, no. Ach jo, je dobrý, že začínáme, ale aspoň trošku něco dávat mi přijde. Tak doufám, že dáme comeback nakonec. Hodko? Hodko ne. Ten Eternal Shroud, mně to přijde teda, že jako tomu nic moc. Já teda úplně přesně teď si nemůžu vzpomenout, co to dělá. Shroud. A tak odolnost vůči magii je dobrý, tak to není špatný, to není špatný. No je nositelový, tak to jo, tak to asi není nejhorší. Trojko item, potřebuji lifesteal. Kouknu nejdřív do dvojky teda. Vampíři. Tady vampíři nejsou, každopádně zatím bereme tohle. Tak. Já úplně jak se bojím, jak nefarmíme nic, tak je to hrozný nezvyk teď jako hrát tohle. Jako teď na jednou chvilku, že je klid. Já jsem furt zvyklý, že se tady fajtí a je tady na jednou hrozný klid. Chybí mi kolik? 450 a 900, že jo. Trojkovej. Tyve, stejně ne. Ale zatím si nechám tohle, uvidím, pak si to rozmyslím, co si dám potom. Bacha.
Já ho tady musím nechat asi. Má i role, i role. Aspoň jeden. Pryč, pryč, pryč. Tak, krystalizy taky doma. Co je tady na tom trojkovým teda? Tohle to je na dálku, no. Tak možná to si můžem dát. Tady tohle nahoře bych potřeboval vyfarmit, potřebuji Daedalus mít už. Troufám si říct, že jsem tady o to, abych to vyhrál jako. No jinak nevím úplně, jestli máme šanci. On prostě hrozně běhá ten. On zapne blade mail. Teď ho zapnul. Nice. Teď nevím ale jak jim pomoct s tím letím, no. Ty vole, tak tohle je v hajzlu. Ty krávo, dobrý, ano, zase ty bodliny byly vzadu, do prdele. Kdyby tady nebyl už ten Bristle, tak jsem to přežil. Jak se uměle objevil? Přiblink, aha, přiblink. A máme Daedalus, teď oni to snad udrží těch 30 sekund. Jako měli by. Zas takový OPčkáři tam nejsou, ale ty vole, on už má jaký 6 nabití na prsu. Ne, každopádně máme Daedalus, teď si myslím, že je docela dobrý ten Silver Edge. Že to je dobrý nápad, pak by se hodil Mjolnir. Poměrně dost. Ten by to jako chtělo taky, co má borec. Zatím nic taky, furt oni nemají itemy, vole. Co má tenhle? Ten má Syngent Yasha a Maelstrom, s tím taky nic moc nevymyslí. Borec kupuje Kandu, tenhle ten. Tyve, tak to já tam ani nedojdu na snipe. Ale Pugna je mrtvá. Asi. Je mrtvá, nice. Pojď, hodil jsem. Snipe, aha, super no. Co mě hitlo? Tady je. To je hýzl, ale dobrý, pěkně. Ještě chvíli, Já potřebuji zahlídnout. To není taková doba uši, ta Klimber kápě, musí být někde jako... Ten se tady musí zákonitě někde objevit, ty vole. Či to je pro vás. Nice. Torment, zabil ho neutrál. Lul. Pozabil Tormentor právě, nice. Dobrý. Tak, tady pofarmíme. 10, 6, 10 nejsou ale úplně staty jako nejlepší. 155 taky není úplně jako ideální stav na farmu. Tady ta věž má nějak míň, nemá. Já si mi tam taky skoro nenap... ale tahle už má taky docela málo. Jako máme tu Klingse, trošku věřím v to, že to je pusher, že by jako mohl pak něco vymyslet, jako jo. Až bude mít něco víc než Bloodhorn teda. Dobrý, ale tak teď se pušli prostě z něčeho nic dvě věže, jo. To beru pozitivně. Mně by se možná pak hodil třeba i Butterfly, určitě. By nebyl špatnej. No tyhle aspoň borci ví, kde je Tormentor, vždycky, teda Tormentor, kde je Roshan. Vždycky borci, vole, začnou skenovat úplně tu opačnou stranu, kde je, říkám, vole, je den, je prostě dole na tom botu. Tam se neportím. To je smrtící, tam k tomu Šmejdovi. Tady běhá Bristle, vole, no. Už ho rozdělej, já na něj dám snipe a uvidíme. Aha,
Tak pěkný, ty vole, ta Klingsík, vole. Klingsík se rozjel. Bacha, bacha, bacha. To tam. A Omni dostal hodně, vole. Omni dostal hodně. Si půjdou bot? Nebo co půjdou? A nesmím stát takhle blízko. Mě půjč může huknout přes stěny a... Dobrý, ale nějaký hitík mu padnul. Já jsem spokojený, Undying je tam léčí, vole. Bacha. Bacha, bacha. Ty vole, hoši. Jako dobrý, že rozjel. Ty kurvo, já jsem tě viděl, jak je mě chceš blinknout, vole. Tyhle, stejně mi dali, snad to borci zarvou. Já jsem chtěl to ke vzdálenosti, jako já jsem to nevylepšil, bohužel. Nice. O mě nefajti s nima, zniž ten totém, vole. Ježíši Kriste, ten Omni, to je expert. Dělej. Bohužel. Jako můžeme se buybackovat, no, nevím, jestli to úplně je to, co chceme. Asi nemusíme. Já tam zkusím nějak prokličkovat s kurýrem. Škoda, že jsem to, ten odhoz neměl dřív a že mě zase, a já to půjče viděl, že se na mě richtuje. Říkám, teď se schovám, ale prostě jsem se nějak nezneviditelnil. Tak bohužel. Bohužel, zatím jako umírám blbě. Jako třeba 3 smrti z toho jsou úplně jako k ničemu mojí chybou. Za to se omlouvám, ale prostě hold to tak je. Tak, teď asi hold Mjolnir. Tive, dobrý, že mi ho nezabil. Děkuju, ty vole. To bych čekal jakou dobu na Silver Edge. Tak, Silver Edge je taky doma. Tak. Pugna je 25, jo. Co má za staty 16-5-19? Jako to už je pěkný. Jdu, vidím ho. Jen pojď. Dobrý. Asi nic, hlídám si ho, mám o něm map control. Dobrý. Klidu, hoši, v klidu, snažím se. Ono to půjde, my to ještě otočíme snad. Hlavně nechcípat. Další level, jedu levely. Koupím tohle, to už někde seženu 200. Myslím, v pohodě. No, já jsem čekal, že je seženu tady. Jdu. Mám zrovna utehek. Oni mě tu vidí. Hoši! Mně to došlo pozdě. Ty krávo. To došlo pozdě, že mě vidí do prdele. Ale dobrý, půjď je dole. Půjč asi nic moc i té mama, no. On nemá nic, on má Eternal Blade a má Blink, jako já jsem si říkal, že je nějaký hrozný paper. Jako Undying to je jiná, jako to je, když si zapne golema, vole, 7000 APček není jen tak, jako. Bylo by možná lepší, no, kdyby šel Klings, tak jim pomůže, sice ale nepušne. Takže Klings to dal na push, což je dobrý, zase jsem úplně měl teď na hovno smrt, sorry, lidi. Za to se fakt omlouvám, jako kdybych neumíral takhle idiotsky, tak to není špatná hra, jako jo. Ale umírám fakt jako debilně.
Nebo jestli si koupit Linkenu proti tomu Pudžovi, když mě pak chce chytnout do ultiny. Těžko říct, jako jo. To už hrajeme ještě, aha, já jsem si říkal ty ve čtyřkový itemy. Už jako vole, docela to letí. Ten Bristol taky není jako úplně moc, jako Assault jede hotko teď. Už ho nejspíš bude mít. Tak jako... Nejsou na Rošovi. Nejsou, on byl vidět tady a Roš je dole klucí teď. Měl jsem to, Roš is bot guys. It's day. He's on bottom. To jako nic neznamená. O, já ti tím nakouřím ty šmejde, vole. Baka, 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 baka. Už ne, mu nenechám šanci utéct teď. Už by mě nasral. To teď? Teď to chce dobře rozmyslet, jako... Máme buď to butterfly. Buď to můžeme butterfly, nebo můžeme jet ještě Daedalus prostě, aby jsme měli ještě větší damage. Já bych možná dal second Daedalus, hoši. Tanky máme dobrý, nesmím prostě chcípat blbě, že se nechám, aby ke mně přišli. Ale jako prostě jinak budu mít damage jako bake. A to beru pozitivně. Třeba damage velký, pak ideálně třeba i ten Aghanim by se nestratil. Co je? Já je nechci, vole, ty ilusky. Jsou tak nějak jedno, ale... Ty vole, došel mu pomoct, ale... Já nevím, jestli to dokážu tam teď pomoct. Pome. Proč ty zombíci furt žijou, vole, když jsem ten totem zničil, on je tam druhej. Vyspreju všechno. Všechno, co můžu, pome půš. Prdele. Ty, já jsem si myslel, že běží něco na mě. Tak jsem se rychle schoval, vole, on je to spirit. Ale měli jsme jít push? Teď nevím, proč borci šli back. To mi přijde docela jako chyba. Měli jsme zapušovat. Ale já si mu nějaký úhyb, tady odsaď. Stejně, tohle už mi nic moc extra nedělá, takže když by tady byl úhyb, tak třeba to pírko. Tak je to dobrý. Rovnou takhle. Guys, play together, maybe go back, guys. Měli bychom hrát spolu. Jako. Nejsme furt v podstavení, aby jsme si tady machrovali, jo. Jde na něj, ale když o tom takhle vím, tak půjdu s ním samozřejmě. Má, nemá. Bacha, půjč. Už je nepříjemnej. No tady může přesně, no, já jsem si říkal, tahle je sentrina. Teď ne, už nehituj ho, ty vole. Stihl jsem to zastavit, úhyb, nice. Třeba peříčko. Bot je pušlej. Tohle obsadíme. Ať je za chvilku nemáme v zádech, jako mě by se hodil lifesteal, jo. To jako co si budem, ale... Lifesteal by byl dobrý, dosah útoků potřebuji, já potřebuji od nich co nejdál. Če tam mají všichni blade maily, vole, a... Tak. Jako měl jsem možná jet satanika. Jako... No uvidíme, jak to půjde s tímhle. A je to, no. Na koho běžíš? Na Undyinga. Undying mě sere. Ten toho vydrží moc. Pěkně, nestih.
Nestihni nic, měl jsem ready snipe, když tak ještě je pojišťovací. Ten je nepříjemný, ten Lion. Bacha na hook, bacha zdrej. Teď to není dobrý. Ale zachránili jsme ho. To je teď důležitý. Nahoře snad zabijou Bristla. Mohli by. Pěkně. Přesně to, co jsme potřebovali, tak borci udělali. My jsme tady trošku odvedli pozornost, nikdo nechcíp. A borci to tam ještě doťukli trošku. Takže nice, beru invis. Tak, kilo a máme Daedalus. Či co budeme? Zkusíme to pušnout. On má ký dva Daedalusy už, jak ten má ký damage jako kráva. Tady může být Varda. Co budu držet radši tam? Tyve, no těžko říct, kde se držet. Nice. Daedalus je doma, další. Teď si můžeme koupit Hurricane, já ho teda moc neumím používat. Takže bych si radši proto koupil Moonshard, jako jo. Abych to ještě víc jako pál, anebo ten Aghanim by to chtělo asi. Aghanim budeme ho muset sežrat, ale počítám s tím. Tak, dva Daedalusy doma. Oni čekají na to, až půjdem push, no. Počkej, a nejsou oni na Rošovi? Nevím. Radši bych kouk. Ne, na Rošovi oni nejsou. Oni čekají, no. Oni waitingujou prostě na to, až mi půjde mnou. Odec běží na top. Mě je tak nějak jedno, kam běží. Hele. Sakra. Nice. Se možná nemusel dát ani ten snipe. Teď jsou možná v prdeli beze mě. Nemají tam damage. Backlinks, back. Nech ho tam chcípnout. Tyve, jestli to lůznem, tak budu nasranej docela. Jako, teď jsem zrovna to nezahrál úplně dobře. To jako není úplně paráda. Links 2 dejde Lucy, má 4 litry na účtu. Jo, on žije, já že nemá buyback. Má to, tenhle kupuje harpunu. Omnite, jako jo, dobrý, tak harpuna, ok, to jsem já. Spirit má, ty kupuje hrozně blbý, jako itemy podle mě, Mjolnir, Satanic na Spirit Breaker, jako. To podle mě úplně shit itemy. Tenhle, ok, ale jako. Tohle není dobrý, opevnil bych to, tak to jsem ani neudělal já, to už někdo klik ještě přede mnou. Dobrý, teď chvilku nebudou mít creepy. Oni to stejně můžou jako sice docela najet, ale. A je dobrý to bude, hele ten znič, baka na to, na hook. Dobrý, nehukli ho, to jsem měl trošku strach. Jako zatím docela dobře hraný čas. Myslím, že by nás pušnout nemuseli. Jako asi nám pušnou nějaký kasy, nebude to úplně, že by kasy nebyly pušlý. Utíkej, back, mají tady vision. Hele, bot ještě nebude pušlej, bot ještě bude furt v cajku. Jsem tu. Už je na mě nějaký záhul. Yeah.
Ty vole, to je... Hajzl, vole. Nice. To temi mám dole. Ty vole, škoda. Tu kdyby jsme teď zabili, tak jsem nejšťastnější člověk na světě. Jdem půš. Škoda, to mělo být. Kam jde? On jde dev, to zrovna nemusí, podle mě. Back, back, man, back, back. To není už dobrý tohle pro nás. Chce asi budu šetřit buyback. Ještě mi teda chybí docela dost, ale. Ten jim nenecháme. Ten klukům jako fakt nenechám. Go back guys, stay in base. Nechoďte tam takhle sami, vole. Teď bude tady důležitý fight, teď bych na ně čekal. Guys back. Jak tam ještě zdechne, tady to v píči. Ne, to akcečko tam prostě bude, hoši. Mají tady určitě zavardí, no. Kam běží? Ale podle mě to není za dobrý plán, jako běžet. No, nakonec si to tady musím devardnout sám, ale nevadí. Je mrtvej, že jo? Ale já jsem tam Vision Wardu. Ale já ji tady stejně nemůžu mít, takže... Guys go home. Ježišmarja, oni teď chcípnou po jednom. Guys go back. Víš, že je mrtvej, no. Nice, good job, Omni-Knight. Dobrý je to, pěkně, super. To je ale jedno prostě, to si aspoň mohl zdechnout tady při nějaký to, že máš vykoupení, je mi úplně jedno. Je mrtvej, že jo? Je mrtvej, no, prostě, v prdeli. Jsi aspoň pro nějaký hápka. Nice. Aspoň něco umřelo. Další něco umřelo. Pěkně. Pěkně. Pojďte jí, pojďte jí, pugna. Pugna guys, pugna. Pome, pome. Tak. Ještě jsme ji nenechali zdrhnout. Van dev and go push. No, jdeme push zase málo nás jde, ale OK. Nevím, podle mě ten spirit má hrozně divný itemy teda. Jako myslím si, že by mohl mít o dost lepší teda. Nebo jako on má svým způsobem jako dobrý itemy, oni jsou to drahý itemy, ale zrovna na něho si myslím, že by mohl mít nakoupen něco úplně jinýho, jako. Jako vole, satanik, jako já si vůbec nedokážu představit satanik na spirita, vole. Jako přežil tenhle fight, takže asi to nějaký účinek má, ale nevím, nikdy jsem to neviděl. On mi nikdo nepomůže pushovat. Guys, help me with push, maybe. Mám. Bacha. Jsem se ho trošku lék. Nesmím je huknout, tohle můžeš.
Je dobrý, že teď mají mrtvou tu pugnu. Ty ve škoda. Prdele, Undying už taky žije. Teď to se mnou není úplně dobrý. Dobrý je, něco jsem vystřílel. Něco jsem tam vystřílel, tohle není dobrý, proč zrovna Kling se chyt? Utíkej Kling si pěkně, vole, toč to, vole. Pěkně. Teď bude útina, To zrovna mohl čekat, teda, ale okej. Ultinu! On ji nemá zase, on hrozně myslí ty ultiny, ten Axe. Ach jo. Já taky mám buyback ready. Pro jistotu, ale tyve, tohle už jsme měli teď tam něco udělat, ještě nezničili tu věž. Jako teď jsme na tom aspoň stejně, co se týče creepů, že máme úplně stejně silný všechny, jo. Ale... Tyve, no. Jako comeback se nám docela daří. Ale je to hrozně těžká a dlouhá hra zase. A ono to snad půjde. Ještě furt mám v to naději, že jako to zandáme. Já bych si buyback ty vole čistě teoreticky, když to ještě pohraje chvíli. Tak bych ani nemusel použít. Ten Bristle. A ten Bristle nemá taky úplně jako... Podle mě je trošku chyba v těch itemech, co má Spirit. Mi přijde takový trošku... Teď kupuje Assault, tak to je první item, který mu rozumím zatím. Bacha. Já ho odházím. Teď mají megáče v tuhle chvíli. Čekej. Teď mají megáče, to je pro nás hodně velký znepříjemnění. Stay in base, guys. Win team fight and go push. Stay in base. Nechoďte pryč, nechoďte pryč! Žijou všichni, vole, on tam prostě běží sám. Já to fakt chci vyhrát, to by byl hrozně krásný comeback, který už se mi zase nějakou dobu nepoved. Hrozně to chci vyhrát. Chlapci, musíme stát v bázi. Guys, back home. Klings, please. Prosím, prosím, já fakt prosím, vole. Buďte doma. No to ale nejde o to, ale jde o to, že tam sám chcípneš, že jo, vole. Nejde, já chápu, že je to, já taky mám u sebe porty, že se když tak můžu portnout domů, že jo, ale... Go dev. Oni půjdou už. Oni půjdou a ten teamfight musíme vyhrát, já nevím, jestli mají všichni ještě buyback, tenhle buyback nemá. Nemá. Já ho mám. Nemá, oni nebudou mít buybacky, oni mají nakoupíno, kluci. Já už když bych měl chcípnout, tak předtím než chcípnu, tak musím zabít prostě aspoň dva. Jako to je jasná věc. Back spirit please. Prosím, prosím. Stay in base guys. They are in jungle. Stůjte v té džungli a počkejte si, až přijdou. No, právě proto. Ne, on ten Kling vole tam zdechne, oni tam plejcnou vardu, budou o něm vědět a... Bacha, teď je to na hovno. Tamhle je půjč. Nice.
Jenom, že tam vyběh za ním blízko moc, no. A je mrtvej. Není. Teď co, ale mrtvý, no. A je v prdeli. Je tady, jak ti vidí, no. GG. Museli to vypušovat prostě ven. Jo, kdyby byli třeba 4 mrtví, neřeknu, dobrý. Klings má buyback najednou teď. Nevím, jestli mi to úplně dodá věc, co bych potřeboval. Ty vole, já ho prostě nezabiju. Prostě, vole. Jsem je natáhl na sebe. Nemám co dělat. Hej, prdeli. Je GG, no, prostě. Ach jo, mě to vždycky tak nasere, ale měli jsme zůstat v té bázi, já nevím, proč museli zase jít ven, prostě jo. Ještě k tomu jsme šli rozděleně, protože Spirit se tam rozběh úplně z ničeho nic, hlava nehlava. Bylo prostě špatný, jo. To mě vždycky hrozně nasere tohle, přitom jsme mohli si myslím vyhrát úplně v pohodě. Tak jako, ale tohleto, když si to vezmete na hodinovou hru, tohle nejsou úplně, já taky nemám jako, nechci asi. Uvidím. Někdy, ale když se na to prostě kouknete, tak jako prostě Eternal Shroud, jako to není nic jako úplně extra. Máte ten build toho Spirita, jako nějak, jako myslím si, že kdyby místo tohohle měl hotko. Nevím, prostě cokoliv, mně to přijde hrozně zvláštní, to vám skválně vydám, já jsem na to zvědavý, jestli se takovýhle build prostě jede. Omninite měl harpunu, Eye of Skadi, Kandu, Mage Slayer, ale prostě měl ještě Bracer, který jako neto. Klingsátor ten taky měl furt volný jako místo, podle mě jsme je mohli úplně jako v pohodě zandat, no. Akorát to dopadlo tak, jak to dopadlo. Zpět na tým, celkový staty, celkový ranky. A já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali, až jsem, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase příště, tady zatím, čau.